Takže spolek žen nedobrovolných sterilizací dostal jednorazové foťáky a měli si vyfotit, co je pro ně nejmilejší, co je pro ně nějaké takové přijatelné. Takže ženy ve svých rodinách začaly fotit a většinou to byla jejich rodina. Z těchto fotografií jsme vybrali takové ty nejpěknější a začali jsme dělat z toho výstavy fotografií. A ty výstavy se vlastně putovaly. Například to bylo v Brně, v Romském muzeum, pak byla ve Švédsku, dokonce na Slovensku, u nás v Ostravě. Jo? Takže vlastně ženy se tím prezentovaly a mohly ukázat takovou krásnou výstavu. Pak ženy vlastně nadále udělaly demonstraci. Ta demonstrace proběhla u nemocnice Fifejt a vlastně chtěli tam jakože, ano, tady se to nejvíce stávalo v této nemocnici, tak demonstrace právě proběhla tam. A já v této chvíli, když ženy byly u nemocnice na Fifejdách, tak já v té chvíli jsem byla zrovna v New Yorku, v OSN. Jmenovalo se to odstranění všech forem diskriminací, kde jsem právě mluvila o ženách a taky o svém příběhu. Takže to bylo takhle propojené. Naše ženy vlastně se jakoby scházejí proto, aby nebylo jenom, jak jsem říkala, to odškodnění, ale vlastně, aby něco dělali, jo, aby to se těm ženám nestávalo. Takže začali jsme pracovat na tom, že jsme chodili do nemocnic, začali jsme mluvit s personálem, zdravotnictvím a ptali jsme se, jestli to bylo prováděno jakoby u nich zrovna a podobně. Někteří s námi o tom chtěli mluvit, někteří k tomu nechtěli říct vůbec nic, ale měli jsme jednoho pana doktora, který byl velice příjemný a který nám sdělil, ano, to se dělo. A proč se to dělo? Protože nechtěli v době vlastně za komunismu, aby se rodily romské děti. Takže to byly někde z hůry dané, aby to vlastně provádělo se ta nedobrovolná sterilizace. Takže vlastně to bylo takové velice jakoby zajímavé chodit po těch nemocnicích, protože jsme se setkávali s personálem. Právě jsme zjistili i tam, že jsou některé ty pokoje jenom pro ty romské ženy, takže to máme z toho, že víme, že ty pokoje existují, kde dávají jenom Romky na jeden pokoj. Pak nadále jsme dělali práci, že jsme chodili do různých lokalit a vlastně s těma ženami jsme pracovali, že mohli nějakým ne způsobem, ale vlastně jsme požádali vždycky v nemocnici o dokumentaci. A z té dokumentace potom vlastně se to dávalo na ministerstvo zdravotnictví, aby se prokázalo, jestli tam byl ten informovaný souhlas, nebyl, k ombudsmanovi, protože ombudsman prošetřil nějakých 80 žen, kde zjistil, že tam nebyl ten informovaný souhlas. Takže tohle to byla ta naše práce. A to je hlavně ta práce o tom jednom spolku, o té naše komunitě, že jsme spolu a tuhletu práci děláme. A neříkám, že to bylo jednoduché, bylo to docela náročné, protože jsme si na to museli například vymezit čas a třeba to byly víkendy a podobně, ale vlastně jsme šli do toho, že chceme něco dělat, tak to byl takový jediný způsob, kdy jsme museli i o těch víkendech pracovat.